Proč? Rotten Fields. Je konečně kukuřice, že by. Jo, to už jsme nehráli ani nepamatuji. Včera ani jednou, ty vole, nebyla kukuřice. To nefunguje zase. Nebyla včera, aha. To je kytka! A odporná! To máš kytku, jo. Táhni nebo tě nezaleju. Zhruda. Jeden hůk dole, ale už nemám řadit hůk. Tak hrusný zhůk, ty to děláš, ty vole. To dostiš, že skoro bys jsou maků, ty vole. Ty vole, on tupé, ale... Jde o havnu. Ty už mi mají zhůk, vole. Tím tvým listnatým pařátem. Nevím, jaký dělá zvuky v tom Stranger Things. Neeeeee, já můžu naproti. To fuj, to byla ošklivá taky teda. Ty se bojím asi nejvíc. Fuj, ale utekla jsem. Co pak nám to tady vykvetlo zase mínko? Hej, jako ty lékárničky jsou úplně hovnou. Já jsem se ještě ani jednou nevyléčila, to vole, s tou lékárničkou. To vždycky ve tři čtvrtě skončí. Rekord, nebouchl mi ani jednou regenerátor. No. Žlutej měsíc. Ne. Druhý hák dole. Tady je taková strašná muzika. Na tom ještě ten toolbox zbyde. Třetí hák dole. A umí jak pětina. Že tak to bylo těsný. Už tady jenom stále tam bylo věc. Je blízko. Strašně, že si vidí. Tak moc něčím ještě třetí hák. Nechci vidět, co to má za takovou úplně jako za takovou jdu pryč. Aha, mě už došel, mě už došel ten. Mě už došel tu dubo. Ty jsi měl ošklivý sedmínko. Víš co, nechci vidět? Tu popravu, jakou to má. Ale už jenom jeden ten, už jenom jeden, kde ne. Je u tebe někde, nebo kde je? Jo, je u mě na něco tady prováděl na zemi. Teď běží do pole, ale otáčí se furt. Jo, slyším. Prosím, nebouchni mi, Ty jsem to zmáčkl na tom bílým. Asi ne. Jo, zmáčkl, já jsem to měl přesně na tom bílým. A u mě už, a ke mně jde květina. To je čí mapa vůbec? Králiči jsem.
Ne. Nech mě. Já mám jeden menší problém. Poměry květina. A viděl jsem už zapnuté generátory. Já jsem se skládal před květinou a... Lehce jsem se tu zabugnul. To je lehce. Nemůžu se hýbat, vole. A kde seš? Tak ta květina ať jí sekne. Hele, prošel jsem kolem dvou generátorů, které nebyly nahozené. Já jsem jeden opravoval, ale zase mě obtěžuje květina. No, taky jsem jeden opravoval, no, ale šel po mně, protože mi bouchlo zrovna. Zase mě obtěžuje. Ne, je to! Dívo, mě hřive na mě, ty hysterko. Zabije! Ne, nezabije. Nemám důvod. To jde mu zabít. Tak já vím, kde je jeden východ, jenže nevím, jak to bude mít vidět. O můj bože, on mi se zavrý. Odpor. Jen by držet dietu. Nežrat hlavy lidem. Kustí kytky, já jsem hrůza. Už jenom ty zvuky, na co to vydává, ten prostě. No ty vole, fakt že jo. To je spíka. Podle mýho jedno, jediný vysvobození bude, když štípa žlce krát. Vole, musím je najít, vole. Já ani nevím, kde je, takže. To řekne? Ne, neříkej to. Až později. Uj, co to tady je? Co to tady je za obětní místo? Je to nahozený už. Oni nejdou vidět ty rány nebo co? No konečně, díky. Ale nechci bejt. Fuj. To je hnus. Počkej, až mi pupíček má. Já tu nejsem. Ne. Bacha, zbyt, bacha. Já to hodím disconnect, ne to. Mě tuhle vole neukous. Neviděl jste poklop někde. Tam bacha. Já vím. Ne. Tady je další. Já jsem myslel tam, kde jsi byl. Já vím. Já jsem tě tam viděl. Kdyby nelítali ty skrulní vrány, to by to byla dobrá zkouška.
nevím, jestli mám hledat ten poklop, anebo... Poklop se ti ale neotevřel. Jo, celo mi to. Jo. Jo, jo, jo. V jaké době se vlastně otvírají poklopy? Aha. Ach jo. A nic. Pojďme končit. Taky no.